Tak, dobrý den. Vítám vás na dnešním webináři, co se týče novinek AutoCAD Plant 3D 2022. Autodesk je zase o rok napřed, takže konečně máme verzi 22. V letošním roce přece jenom v tom plantu zase něco maličko přibylo. Takže pojďme se podívat, co v tom plantu je novýho. Je to dneska je ten webinář v podstatě jenom o výčtu těch novinek, není to nějak, aby jsme to nějak detailně procházeli. Každopádně koukneme se, kde ty věci v tom plantu, ty novinky najdeme. A podíváme se na to takhle jakoby s odstupem, možná ještě v nějakém webináři, řekněme detailněji. Tak, pojďme na ty novinky. V podstatě v první věc, kterou narazíte, když spustíte ten plant, tak nově je tam trošičku, řekněme tady, jakoby ten startovní okno. To se týká samozřejmě všech AutoCADů nebo třeba Architecture nebo všechny ty aplikace, které jsou pod AutoCADem, Architecture, Mechanical a tak dále. I toho plantu našeho. Máme tady takový tři okna. Ještě když já tady takhle. Jo, když třeba tady to nemáte jako zavírací, tak ono se vám to takhle otevře do těch čtyř, kde vidíte prostě ten svůj projekt, který máte otevřený, což bylo vždycky to naše okno. Potom druhá věc je, že tady potom máte takový open new, takový rychlý nabídky, Autodesk DOS Learning a tak dále. A potom tady máte to, co jsme otevírali a zavírali naposledy. Tady si můžeme takhle překlikávat mezi jako velkýma ikonama a malýma ikonama. Plus, že tady ještě můžeme tady třeba nechceme file type nebo last open. No, nebo tady, takže stačí třeba jenom takhle. A nebo jenom to datum. A vidíme, co jsme naposledy měli otevřenýho. Tak, to je jakoby ten nový start. Pojďme teď spíš na novinku, co se týče toho našeho plantu. První taková zajímavost nebo nová novinka je porovnání projektů. Momentálně teď máme pokavač. Jo, tady máme buď to pravým tlačítkem, když klikneme na projekt, tak máme projekt Compare, anebo když máme nějaký výkres třeba otevřený, už se nám tady zobrazí nahoře v ribonech nabídka, takže tady máme třeba Project Manager, tak máme tady Project Compare, nám přibyla ikonka. V podstatě ten, když spustíme, tak můžeme ten náš projekt porovnat zase s nějakým ostatním. Takže já mám tady projekt, který se jmenoval 2018, otevřu tady 2019. Tak a nám se tady zobrazí takový dvě okna. V podstatě tady nebo tři, tady nahoře máme, jaký projekt se porovná s jakým projektem. Pod tím potom v podstatě výčet témat, v kterým se to jakoby může měnit a tady už potom ty samotné změny. V podstatě, kde je taková ta zelená fajfka, znamená, že tam je všechno stejně. Pokavať tady potom je vykřičník, tak to znamená, že je něco v těch projektech rozdílného. Tady jenom doplním, že není to porovnání například, že máme v nějakém výkrese ventil navíc nebo o ventil méně. Toto je prostě porovnání nastavení projektu. Tady třeba právě vidíme, že v tom PIDčku máme s těma projektem nějaký rozdíl. A tady potom vidíte, jaký. Tady jenom abych jsem vám ukázal, jaký je tam ten rozdíl, tady úplně takhle jakoby nevidíte, víte, že prostě ten, a to jméno je jakoby jiný,
ale už tady nevidíte ten náhled, jaké je v tom druhém projektu. To znamená, že tady máte potom takovou šipičku, kde můžete jakoby to otočit. No, že tady ty dva projekty se otočí, jaké je current a které, s čím to porovnáváme. A pokud teď máme jakoby ten hlavní projekt tu 19, tak tady potom vidíme, že v 19 se to jmenuje filtery a ne filters. No, takže tady potom vidíme, co je v tom current projekt. Jo, to, co je v tom current projekt, co je v tom compare, to nevidíme, ale vidíme, že tam je jakoby něco rozdílného. Pokud bychom tady řekli, že OK, že v podstatě nám to nevadí. Tak se podíváme, jestli. Updated, uvidíme, jestli se tam. Měl se. No, tak my můžeme tady učit. Mělo by se i synchronizovat, měli bychom některé věci i přehodit do nastavení do toho druhého projektu, ale zatím jsem teda můžu akceptovat. Ale tady vidíme, že will not be changed. Nevím teď přesně, co mu tam přesně úplně vadilo, nebo jestli to vůbec synchronizuje, nebo můžu dokle synchronizovat, nevím, jestli změnilo to. Tak jo, tak musíme takhle dvakrát potom zmáčknout a mohlo by se to změnit. Všem teď nevidím, jaký, kde se vlastně, v jakém se to projektu změnilo. Nejspíš je to current compare, tak buď to. Musel bych to teď zkontrolovat, uvidíme, podíváme se. Ono vlastně jednoduše to zjistíme. No vlastně, když tady potom dáme project seta, tak se podíváme. Tohle je ta 18. A v 18 jsem měl filters. Takže to vypadá. Filters. Current, takže vlastně se nám sesynchronizovala ta 19. Takže to, co bylo dole, ještě tam jednou najdeme. Open project 19. Já v podstatě z 18. tady, co je nahoře, jsme to přenesli do 19. Což se můžeme vůbec přes. Dobře, jestli jim to funguje. Díváme se tady, jestli překlikneme. Dáme si tady 19. Jo, tady se hlavně musí jako zapamatovat, že se jedná. Jo, tady už nám to přejmenovalo, byly tam filtry. No, takže v podstatě ze zhora se to takzvaně promítne do toho dolejšího. A ještě když překliknu znovu a dám tady Project Compare 19. Tak v podstatě tady ze zhora se to potom promítne do té 19. Jo, je potom pozor na to. No a hlavně tady zdůrazňuju, že je to o tom nastavení těch věcí v tom projektu. Není to o tom, jaký máte prvky mezi sebou. Tak, pojďme teda už na další novinku. Možná, že tohle z toho si potom, říkám, na to můžeme udělat webinář, který by to trošku vzal detailnějc, protože jak vidíme, těch možností, těch podrobností, které tady vidíte, je povícero. A je pěkné, že se to všechno dá
sesynchronizovat, takzvaně právě dát do toho to nastavení do toho druhého projektu. Je otázka samozřejmě potom toho využití, většinou si ty projekty velmi hlídáme a máme většinou k dispozici jeden, ale jak říkám, někdy prostě ty projekty může se stát, že prostě budeme mít, že budeme chtít něco přenést do toho druhého, třeba zvláště tady, co se vám třeba teď ukazovalo, to pojmenování, tak to je docela šikovný, pokud to v jednom nastavím a chci to dát do toho druhého. Tak, tady je potom druhá novinka, poloha ortho offsetu. Vlastně teď tady můžeme vlastně, tady máme teď zobrazit souřadnice v ortografických výkresech, což v minulém nebylo. Zase tak spíš je otázka, jak dalece se používalo právě tohleto zobrazení. No, tady je to zobrazení kolem toho, ten čtverec kolem toho většinou já třeba osobně nebo ve firmách jsme ho v podstatě nepoužívali, protože používáme klasický výkresly. A většinou tuhle informaci spíš jsme potom zobrazovali na tom daném výkrese. No, takže říkám, tady dáme takhle OK. Tak, tady dáme měřítko. No, můžeme dát jedna kus toho, no to aspoň nebude tak veliký. Potom tady můžeme ještě objemně tajnou. No, možná nejsem v tom správném nastavení. Protože tady myslím, že ty atributy jsou stejné, jako byly v té 21. Ovšem. Jo, měl by tam být tady distance. Mohli by se tam dodat i souřadnice. Těžko teď hodnotit, kde, ale mělo by to tam jít, jak říkám, záleží o tom, jestli vůbec tady to takzvaně používáte. A to vždycky z toho spíš vyhazuju. Takže to jedno vylepšení, které by tam mělo být. Zobrazit potom těch souřadnic tady vidíme, i když to je nějaký 164, jo. Nic to není v tom nastavení nikde. Mohlo by být možná, že dřív tady máte geometrii. Ani nevím, kdyby tady mohlo být něco, nějaký popis. Když tak mi dejte vědět, co vlastně tímhle přesně myslí, jestli jsou to tyhle ty hodnoty nahoře. Mohlo by to být, jo. Já to nikdy dřív neskoumal, dřív jsem vždycky tyhle ty věci tam z toho vyhodil. Tak, pojďme potom ještě na jednu novinku, nastavení izometrické dimenze. Tady řekněme, že to je taková trošku sofistikovanější novinka a velmi bych řekl jakoby příjemná, protože momentálně můžeme, to úplně nezdá třeba na popisu, který Autodesk vydal, že to tak
ale v podstatě ta novinka, je taková obsáhlejší, a to z toho důvodu, že nejenom, že teď máme nový tady dvě takové menu v těch izometrických nastaveních, to znamená témata, jo, to je nový takový menu, to dřív to vypadalo trošičku jinak, plus, že teď tady je v dimenzích promítnutý to nový i. Víte, že ten design je jiný, než který byl právě dříve ve dřívějších plantech. Máme tam různé nastavení, který nevím teď úplně dalece, jak se změnily. Každopádně vidíme, že to je úplně zcela jiný. A tady je hlavně zále taky zajímavost, tady nahoře vpravo taková ikonka. Pokud ji spustíme, tak se otevře takový, řekněme, jako XML editor, prohlížeč. A můžeme teď přímo měnit tady soubor ISOCONFIG XML pod naším stylem, který je třeba tady Check A2. A můžeme to buď to měnit dvouma vlastně těma jako záležitostma, buď to tady tím zaklikáváním. Můžeme různé věci zakliknout, pokud tam chceme. Takže to je taky už jakoby to manuální, už nemusíme prostě to otevírat v XML editoru, ale můžeme rovnou tady některé změny zakliknout. Změnit některé popisy. Což je, řekněme, docela jako zajímavý. Ještě jsem samozřejmě tohle se jakoby neprojel detailnějc, ale mohlo by to být ulehčení toho, protože dřív jsme právě museli tady ručně ty věci vpisovat a znát přesně, jaký řádek co dělá podle různých návodů od Autodesku. Momentálně se nejspíš teď trošičku snaží to zpřístupnit jako méně zdatným uživatelům, i když samozřejmě, jak známe, nastavení izometrií je v plantu poměrně, řekněme, náročné, ne náročné, ale řekněme, spousta možností je tam, že ne, jak vidíte, tady máte i těch atributů jako hodně. Možná to teď bude zajímavý se tím různě jako projíždět, zkoušet, co zase můžeme navíc nastavit právě potom pro ty izometrie. Nemělo by to být, nebo aspoň autor se tím nezmiňuje, že by tam byly nějaký jakoby víc možností, ale samozřejmě, než kdybychom to dopisovali ručně, to asi bude stejný, ale vidíme, že teď samozřejmě tohle, to jsme vůbec tam neměli, tuhle možnost. A teď vlastně máme možnost to detailněji některé věci změnit rovnou takhle přes menu, a ne to, aby jsme přepisovali rovnou ten kód. No, ono tady je taky dobrý, že právě jakoby to máme rozdělený. Jo, třeba pro KXM měřítka, nebo prostě ty pohledy, tak vlastně nám ten XML jakoby rozdělí. Jo, že ho nemáme, nemůžeme si ho prolejzat celý. Ale takhle můžeme krásně editovat. Tak jo. Mně to vypadá, že tohle tomu bychom se mohli zase jako někdy pověnovat na nějaký webinář v roce, protože to vypadá, že velmi sofistikované menu a mohlo by nám to snad i usnadnit to nastavení těch izometrií. Takže za mě opravdu si a osobně myslím, že to by mohlo být přínosné, pokud teda to nebude ještě složitější. Takže uvidíme. Tak, zavřeme setup, tak to byla taková třetí novinka v tom plantu. Já potom ještě doplním takovou čtvrtou nebo pátou novinku, co jsme si dneska řekli. A v podstatě
Autodesk zřejmě konečně po nějakých 20 letech pochopil, že svůj 3D systém bude muset obnovit. A že jak známe, tak dneska pokud se podíváme na Unreal Engine a nebo další prostě systémy, které momentálně graficky jsou teď na trhu a jejich rychlost, která zobrazí prostě na biliony trojúhelníků v 60 snímcích za vteřinu. No tak prostě tyhle ty softwary jako jsou od Autodesku už přestává ten jejich 3D systém být funkční a tak konečně v roce 22 se snaží přinést něco, co by mohlo ten náš vizuál zrychlit. Já tady překliknu takový sample projekt, který je od Autodesku. A pokud se podíváme na master, tak to je poměrně takový spousta potrubí, spousta zařízení. Je to celkem náročný výkres a momentálně v té verzi 22 přes, jakoby řekněme, přes všechny ty autokedy teď můžeme zapnout nový meziplatformní 3D grafický systém. Ten se zapíná tady přes tuhle hodnotu nebo zkratku, co mi úplně vypadlo to slovo, přes ten příkaz do příkazového řádku, to znamená 3D Tech Preview. No, pokud já si tady skopíru a teď to dám semhle. 3D Tech Preview a když si to dáme, musí tady být on. Standardně je to off v těch autokadech nebo v tom našem plantu. A pokud to chceme zapnout, tak tady prostě dáme jedničku nebo on. A musíme ten plant neboli AutoCAD restartovat. Jo, nestačí tady jenom zapnout on a nechat běžet, musí se restartovat. Potom, až se restartuje, tak tady nahoře, nebo tady, když překliknu do vizualizací, tak je třeba tady přepnout na shaded. Vy, když tam přepnete, tak tady nahoře v shaded by se ještě měla objevit ikona, která se nazývá tady, měl bys tam ještě v těch závorkách objevit GSF, mně se to tam neobjevuje, což znamená, že by teoreticky to nemělo být zaplý, ale u vás by se to mělo objevit, takhle u mě prostě tam neobjevuje. Je jedna možnost a to jedna, že já mám nestandardně nainstalovaný ten plant pod v podstatě 8 jedničkama a tyto Windowsy mají jenom 11. A ty mají jenom pouze 11. A tak úplně tam nemám tu podporu DirectX 12, ale já osobně si myslím, že to tady trošičku puštění mám, protože ta rychlost je úplně odlišná od toho, která byla ve 21. Každopádně prostě je to plynulý, nic se mi netrhá, můžu prostě zoomovat, otáčet. A i když je to v podstatě jakoby 3D shaded, tak je to krásně rychlý. Není s tím žádný problém to úplně otáčet klidně takhle celý a vidět až do dálky. Jo, to ve starém T21 nebylo až tak rychlý, nebo nebylo tak rychlý, mi připadalo, takže bych řekl, že mě by to, že nějakým způsobem tam ten nový meziplatformní 3D systém teď mám za play. Každopádně tady by se mělo být to GFC. Doplním, že byste právě měli mít kartu, za prvé, že Windows 10, takže DirectX 12 a mít právě nějakou kartu, která má Direct 12, anebo Direct 11, protože ono to momentálně podporuje i karty, které mají jakoby tu hlavní funkci i 11-kovou, ale mělo by to být pod tím Direct 12, takže on stejně AutoCAD nejde nainstalovat na nic jiného než Windows 10, takže
pokud budete mít kartu 11 a vejš direkt, tak by se vám to mohlo zobrazit. Ale i tak teď kouká, takhle řekl bych, že zkušenosti jsou s tím, že nebo na tuty se vám to zapne, když budete mít direkt 12 grafickou kartu, takže NVIDIA 1050 a vejš, 2050 nebo 3050, teď nová 3060 teda a vejš. A nebo Radeon 5500 XT a vejš. Tak by se vám měl zapnout, je to zatím experimentálně, ještě doplním, Autodesk to tam má zatím jenom experimentálně. A zkoušejte a určitě dejte vědět, tady, že bych to tady neměl napsaný, jo, tady na feedback, pokud k tomu něco budete mít, tak určitě tady dát vědět Autodesku, jestli to v tom našem plánu, kde, kolikrát doplňujeme věci z inventoru a z dalších grafických softwarů a někdy jsou třeba ty naše čerpadla a tak dále velmi složitý, a tak potřebujeme, aby se to do budoucna, hlavně když už teď pracujeme na rozsáhlých BIM projektech, tak aby se nám to do budoucna pohybovalo rychle. Takže doporučuji vyzkoušet a dát tu zpětnou vazbou to desku. Tak to je k dnešním novinkám všechno. Tam ještě doplním, že nezapomeňte, že Plant 22 je kompatibilní pouze s Windows 10, a to ještě s některýma, řekněme, verzema z roku 18, 17 to nejde, je třeba trošku upgradeovat i tu desítky, plus, že se nám zvýšil nárok AutoCADu, který teď momentálně deklaruje 8 GB, samozřejmě asi to možná pojí na čtyřech. No, i to rozlišení displeje teď už jenom podporuje HDčkový, Full HDčkový. Tak jo, tak já děkuju za poslech a zase se někdy těším na webináři se mnou, co se týče inventoru nebo AutoCADu nebo Plantu. Tak, při dotazy potom na tu moji adresu hexavináčgrejtek.cz, cokoliv byste k tomu měli, tady nahoře ještě hexavináčgrejtek.cz, cokoliv byste měli, tak mi napište a já se budu snažit najít pro vás tu nejlepší odpověď. Přeji hodně zdraví a děkuju za poslech. Naschledanou.